Jaké jsou teď nálady mezi obyvateli Londýna po té, co parlament neschválil, nepřijal dohodu, kterou Boris Johnson vyjednal s Evropskou unií a Evropská unie schválila? Je to hrozný, protože spousta lidí, prostě nikdo neví, co se bude dít. Je to spousta nejistoty kolem. Lidé, kteří tu žijí z Evropské unie, mezi nimi jsou obrovské otázky a obavy, co vlastně nám budoucnost přinese. Sázkové kanceláře říkají, že to je velmi nepravděpodobné, aby ta dohoda byla schválena. Ale kdo ví, je to takové období, které je plné změn. Podle toho, co do téhleté doby my remainisti víme, tady není žádná legální cesta, aby opravdu došlo k naplnění toho, aby se stal Brexit 31.10. Borisova dohoda? Ne, to tedy ne. My chceme WTO, Světovou obchodní organizaci, být jejími členy, čistý řez ohledně Brexitu. Více z těch velmi zajímavých rozhovorů budu uveřejňovat teď v následujících dnech po zbytek tohoto týdne. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.